Jsme na místě a pracujeme. Dmitrij Guchman se setkává s Dmitrijem Rybinem, aby ho zasvětil do podrobností nového případu. Dnes budeme pracovat s pocitem viny našeho klienta. Myslí si, že za to může sám, že ji k nevěře vyprovokoval. To je ale uvědomělý človíček. Pojďme si poslechnout jeho přiznání. Ten energický chlapík s batohem, to je náš klient. Seznámili se s tím všichni. Arťom Jegorov, 37 let. Pracuje na finančním úřadě. Je ženatý a vychovává 2 děti. Podezírá z nevěry svou manželku Olgu. Dobrý den, Dimo Arťome. Ahoj, Arťome. Řekněte nám, proč ze všeho viníte sebe? No, protože jsem uspořádal den sousedů. Svolal jsem všechny sousedy. A grilovačka s koňáčkem. Však to znáte, prostě lidi z celé ulice. Všechny, co bydlí kousek vedle. No, co tam žijí? Prostě jsem udělal takovou velkou party. Tak, a co se tam stalo? Je tam jeden takový soused. No, Váňa. A moje Olga se s ním pořád bavila. Bavila se s ním, no, tak nějak pořád. Kam šel on, šla ona za ním. No, prostě takový příběh. Můžete nám říct, kde se to vlastně dělo? Předpokládám, že ne tady. Kde pak na chatě? Teď máme dovolenou. Jenže já musím ještě pořád dojíždět občas do Moskvy. Takhle to prostě máme. Podezíráte toho Ivana? Ano, podezírám Ivana. Jde o to, že Olga mi tehdy říkala, že ho nemáme zvát. A já na to tehdy říkám, sakra, proč jako? Vždyť by to bylo takové blbé ho nepozvat, když ho navíc známe. Bydlí doslova hned za vedlejšíma vratama. Number. A mluvil jste o tom se ženou? Probírali jste to? Ne. Rozhodl jsem se jít rovnou za vámi. Rozhodl jste se jí chytit přímo při činu, že? Bereme váš případ. Děkuju. Jak by vás ale mohla na chatě podvádět? Jenom to nějak nechápu. Když jste říkal, že máte oba dovolenou a bydlíte tam spolu. No, já musím občas zajet do práce. A kde máte děti? V Astrachani u babičky a dědy. Chápu. Takže v tu dobu tam zůstává sama. A vy máte podezření, že tam s Váňou něco peče. Jo, mám podezření. Jo, mám i fotky. Tohle jste vy. A tohle je možná Váňa. To jsme se fotili na oslavě, fotila to Olga. Já ne, ale. A Váňa je ženatý. Vlastně ne. Váňa není ženatý ani omylem. Není ženatý. Nedávno se rozvedl. Tak dobrá, nainstalujeme u vás na chatě sledovací zařízení. Budeme ale potřebovat vaši pomoc, abyste nám tam zajistil přístup. Dobrá, já ji zítra ráno, pak ji nějak nenápadně pošlu do krámku. Asi tak půl hodiny to by šlo. To nám bude stačit. Děkujeme. Dobře, buďte na příjmu. Děkuju, Uvidíme se. Tak zítra. Klienta nesledujeme. Připravte se. Za chvíli bude porada. Nikdo nikam neodchází. Začali jsme pracovat na novém případu. Ráno jsme nastoupili do služby u chaty Jegorových. Detektivové čekají, až Olga vyrazí do obchodu. Pozor všichni. Žena vyšla z bránky. Jo, sledujeme ji. Olga Jegorová, 34 let, pracuje v pojišťovně. Je vdaná a vychovává 2 děti. Připravit se, čekáme na povel. Chodče, vylez z toho křoví. Tak jo, můžeme už začít se sledování. Tým je zajištění, jo? Začínáme za minutu. Rozumím. Chlapi, musíme makat rychle. Sledovat někoho v chatové oblasti je těžší než ve městě. Tady se všichni navzájem znají a každý nový člověk může vzbudit podezření, takže postupujeme s maximální opatrností. Ahoj Váňo, ahoj. A kam jdeš? A já tu jako vůbec nejsem. Ahoj Olgo, ahoj Euro. Kam jdete Váňo a Juro? Jdeme se projít. A kam jdeš ty? Já do obchodu. Jo, jasně. No jo, Váňo. Mohl by ses u mě večer stavit. Tak jo, dobře, stavím se. A tady je ten samý Ivan, kterého náš klient podezírá spletky se svou ženou. Jejich rozhovor nám ale nepřipadal nějak romantický. Možná proto, že nebyli sami. A pozornost jednoho dalšího souseda, potenciálním milencům, rozhodně nehraje do karet. Olga přesto Ivana pozvala, aby se u ní večer stavil. Zajímalo by mě, proč? Objekt pokračuje v pohybu. Jdeme za ním, směrem k obchodu. Mezitím operativci instalují zařízení na pozemku Jegorových. Času moc není a osadit technikou venkovský dům není žádná sranda. Mám to všechno je v pořádku. Šéfe, přijmej signál. Signál jde. A budou i další kamery. Ano, venku bude další kamera. Hned ji zapneme. Tak to je super. Všechno funguje. Vidím vás i slyším. Jasný, mizíme. To je všechno. Díky. Stihli jsme to za 30 minut. Přesně jak jsme slíbili. Tak se mějte. Čau. Kdyby něco, Dima vám sám zavolá, tak počkejte. Nás už odvážet nemusíte. Podezřelá se vrátila z obchodu a manželé se pak celý den věnovali svým věcem. Po večeři si Arťom lehl, aby si odpočinul. Zatímco Olga se jako správná hospodinka pustila do mytí nádobí. Pozor, pozor, má v ruce telefon. Půjdu na chvíli ven.
Proč? Musím si promluvit s Váňou ohledně chaty. Hned se vrátím a řeknu ti to. Pracujeme venku. Sledujeme Ivana a Olgu. Potřebuju dobrý zvuk. Pamatuješ na ten den sousedů? No a Artyom mi kvůli tomu dělá šílené scény. Žárlí na tebe. Myslí si, že mezi námi něco je. A co s tím mám společného? No prostě si to myslí. Žárlí. Báňo, poslouchej mě prosím tě. Promluv si s ním. A o čem no? Řekni mu, že mezi námi nic není. Zdá se, že Ivan moc nechápe, co po něm naše podezřelá chce. Je očividné, že v ten osudný den sousedů se mezi nimi nic nestalo. Olga ho dlouho přemlouvala, aby si promluvil s jejím mužem, ale jemu to přišlo jako hloupost a raději se vytratil. Báňo, popřemýšlej o tom, jo? Tak zatím. Ivana můžeme ze seznamu podezřelých vyškrtnout. Nejspíš mezi nimi opravdu nic nebylo. Na žádost jejího manžela Artyoma vyšetřujeme případ Olgy Jegorové. Včera podezřelá prosila Ivana, svého souseda z chaty, aby jejímu manželovi řekl, že mezi nimi nic nebylo. Teď jsou oba manželé doma a věnují se svým věcem. Šéfe, příjem. Jo, kluci, vidíme Váňu u chaty. Ukazuje ti Váňu u chaty. Příjem? Rozumím, díky. Arčo, Asi se s Artyomem nakonec přece jen rozhodl promluvit. Ahoj Váňo, hele vysvětli mi to prosím tě, co spolu s mojí ženou máte? A co se to tady vlastně stalo? Já vždyť říkám, pozor, Olga se chystá jít ven. Hele, udělejme to takhle. Zase jsem se rozvedl, pamatuješ na to? Jo, zrovna to prožíváme. Celé je to hrozně impulzivní. Já teď o nic takového nestojím. O tomhle teď ale vůbec nemluvím. Jestli máte nějaké problémy, tak mě do toho laskavě netahejte, jo. Ty řeči. Oli, vždyť si mě snad sama pozvala, abychom si promluvili. Nějak nechápu, to ze mě děláte úplnýho blbce nebo co? běž už prosím tě. Jdi si štípat to svoje dříví. Tak jo lidi, nechte toho, končíme. A to jsem si myslel, že jste aspoň trochu normální. Tak se podíváme, co se tu teď stane. Děkuji ti moc. Určitě mezi nimi nic nebylo. No v tomhle příběhu je mi nejvíc líto Ivana. Ten chlap už takhle těžce nese rozvod. A teď ho navíc zatahují do vyřizování účtů, se kterými nemá, podle všeho, vůbec nic společného. Sledujeme dál. Začal třetí den sledování. Včera večer se manželé pohádali a šli spát. Ráno Artyom odjel do města za prací. Olga zůstala na chatě sama. Tak co se tam děje lidi? Ale čte si knížku. Hele zvoní jí telefon. Haló? Jo, ahoj. No jasně, tak se stav. Artyom odjel. Bude tu až večer. Akorát se u ní má někdo stavit. Jo, tak jo, měj se. Jo, měj se. Z rozhovoru není jasné, jestli je to chlap nebo ženská. Manžel sotva vytáhl paty z domu a Olga už hned někoho čeká na návštěvu. Možná jsme moc brzo odepsali. Ivana ze hry. K pozemku se blíží Jurij. Pamatujete, jak jsme viděli, že se s ním sešla jeden den. Jak se máš? Mně je skvěle. Ahoj, pojďme domů. Ty bláho, tyjo. Mě Váňa takhle vyprávěl, jak jsme se s ním potkali a trochu zapařili. To si prostě nedokážeš představit. Co je to za příběh? Hotová Santa Barbara a ty vášně. Ale Juro, neřeš to. Vždyť víš, že ten můj Artyom je trochu ujetý. Vůbec, ale vůbec ne. Sledujeme jejich vztah. Vypadá to, že už ten vztah ani sledovat nemusíme. Tady je všechno jasné. Vaší povinností je zaznamenat všechno, co se teď bude dít. To je povinnost serveru. Dmitrij, já se vám snad konečně dovolal. Nevěra byla potvrzena. Ne, Ivan, s tím nemá nic společného. Podvádí ho s Jurijem. To je jiný soused. OK, dobře, čekám na vás. Tentokrát bez videa. Já, Joe, tentokrát bez videa. A vy to pošlete Guchmanovi hned, jak to bude. Dmitrij Guchman se schází s Artyomem, aby mu oznámil ty nepříjemné zprávy. Druhá skupinou pracujeme s Guchmanem. Ahoj. Tak co, jaké jsou zprávy ty špatné? Jak to myslíte? To je Jura, to je ten... Kon nepřišel. Já ho znám. Odvezete mě tam. Jste si opravdu jistý, že jste připravený? Jo. Musím si s nimi promluvit. Slibuju, že budu v klidu. Sliboval, že bude v klidu. Ale nejsem si jistý. Vyrážíme vaším směrem. Připravte se prosím. Jsme připravení? Pozor, Váňa se už blíží. Tohle je ten soused, který s tím jako nemá nic společného. Oh, Asi to tušil. Dobrý den, Ivane. dobrý den, nebezpečné vztahy. A my jsme? Já jsem Dmitrij. No to jsem asi pochopil. Jo, pro koho tu jsme a proč? No vidíte, máte hlavu na ramenou. Měl jste dost rozumu se do toho neplést. Jo, tak to už vám chci jen popřát hodně štěstí. Dobře, díky vám taky. Tým Buchman už dorazil. No tak vidíš. Rád se na ten pořad dívá. Dělá si z toho závěry. Točíme, připravit se.
Jdeme na to. Máme v záběru všechny. Zvuk na 3. a 4. kanálu. Tak počkat. Počkejte, odkud se tu berete? Nespěchejte, oni se nikam nechystají. Máme čas, jestli jste odhodlaný si promluvit. Tak jo, přesně tak. Jo, tak pojďme. Takhle jste se rozběhl. Já už si myslel, že jdete zabíjet. Kluci jsou připravení a jemu úplně těkají oči. Vpravo navíc leží velká sekera. Ale buď radši poblíž, pro jistotu. Počkejte tady. Musím s nimi sám z očí do očí. Musím si s nimi promluvit. No tak v téhle náladě vás tam nepustíme. Vy radši připravte ten přenos z domu. Vyrážím, ale bez násilí. Jasný. Dejte mi obraz. Tady ho máte. Udělej to. Co chceš? Nebezpečné vztahy. Vyšetřujeme manželskou nevěru. V pohodě. Jsem naživu. Co jste to tady vyvedli? Tohle je reality show. Nebezpečné vztahy. Vyšetřujeme manželskou nevěru. No a máš to? Jo, nakonec přece jen dostal. Aspoň budeš vědět, že nemáš líst za cizíma ženskýma. Chodit na návštěvy. Nebo si snad ztratil strach, ty mrzáku? Přiznáte se k nevěře? Jsem psycholog. Chci vám pomoct zachránit rodinu. Přiznáte se k nevěře? K jaké nevěře? Kdo vás tak nazval, Arťome? Chcete zachránit rodinu. Už znáte pravdu. Ať jde k čertu, chcete ji zachránit. Ona je už v šoku. Možná nechápe, co se děje. Na co jsi myslela? Tobě vždycky záleží jen na sousedech. A co jsi jako čekal? Chodí za cizíma manželkama a pak se divíš, že se na tebe jejich manželé vrhají. Tebe se to vůbec nedotýká. Tohle je moje práce. Kdybys tak radši držel hubu. Nebo co? Jinak dopadneš stejně. Jako potom s tímhle týpkem. Neprovokuj. To ti praštili do hlavy. To jako hodně. Nebo si nějak hrdina. Jo, už jdu ven. Neboj hned, tady skončíme. Tak dělej, co tu pohledáváš. Máte co říct svému manželovi. Máte co říct svému manželovi. Jaký je to jako manžel? Odvejste ji odsud, prosím. Už ji nemůžu ani vidět. Co blbneš, zbal si věci a vypadni odsud. Sám vypadni a dej sem Váňu i Juru. Proč jste podvedla svého manžela? Můžete to vysvětlit? Všechno dobrý, jo, v pohodě. Já ho nepodvádím. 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 Nedala jsem vám k tomu svolení. Pojďme na to jinak. Dáváte té druhé až moc prostoru. Vždyť se z toho jako vždycky jenom vylžeš. Když jsem ho jako podvedla, kde vy na mě, ten člověk ne. Nedovolila jsem vám, abyste mě natáčeli. Tak si to ujasněte. Budete to popírat? Popírat tu nevěru? Nebo mluvit o tom, že jsme neměli právo vás natáčet, Arťome? My to vyřešíme. A co to jako teď mělo být? Nedovolila jsem vám, abyste mě... A co to teď jako je? Může si za to sám. A podvedla bych ho klidně znova. Takže jestli se to stane znova, jestli taková situace nastane znova ho podvedu. Takže si ho přece jen podváděla. Takže si ho podváděla. Vidíte to, že jo? Sex se sousedy přece není nevěra. Zaznamenáno. Skvělý, teď už vidíte celou pravdu. Pravda je taková, že se vůbec necítí provinile a nehodlá nést za své činy žádnou odpovědnost. A co děti? Můžu si sednout? Sedni si. A co je s dětmi? A co děti? Já vyrůstal v úplné rodině a snášel jsem všechny ty její úlety jenom proto, že jsem nechtěl, aby moje děti žily v neúplné rodině. Jaký příklad tím dáváte dětem? Že se mají ve svých rodinách chovat stejně. Nechat si narušovat své hranice. Tolerovat partnerovi nevěru jenom proto, aby zachránili rodinu. Jo, máte asi pravdu. Buď ukáže nějakou lítost a pak je možnost zachránit rodinu. A vy jste ji viděl. Ale to je zodpovědnost obou. Budete muset jít na rodinnou terapii a pak bude šance zachránit rodinu. Cesta ven se vždycky najde. Heleďte, my už jsme připraveni jít. Všechnu práci jsme udělali. Jo, děkuju. A kdybyste nás potřeboval, tak zavolejte. Já přijedu. Platí. Platí. My se vám pak ozveme ohledně demontáže vybavení. Teď vás tím nebudeme zatěžovat. Teď o tom všem budu ještě přemýšlet. Ale jo, to nic. No, jestli chcete, můžeme to teď za 20 minut všechno demontovat. Jo, prosím vás, dejte to všechno pryč. Platí. Kluci, jdeme to demontovat. Kluci, jdeme demontovat to vybavení fofrem hned. Dimo, slyšíš? My hned. Za 2 minuty. Tak co na to říkáš? Tvoje odborné zhodnocení.
Řekla bych, že to teď popírá. Její psychika spustila obranu. Nic nevidím. To nejsem já za nic nemůžu. Hází veškerou vinu na něj. No, uvidíme. Třeba se domluví. Šance je vždycky. Zachránit rodinu, pokud chtějí oba dva. Jenže ona teď o to nestojí. No touha by tu byla, ale bohužel ne zachránit rodinu. Stop. Manželé podali žádost o rozvod, prodali četu a prakticky spolu vůbec nekomunikují. Zda vztah Olgy a Jurie dál pokračuje, to nevíme. Paragraf 182 TRZ porušení tajemství, nezákonné nahrávání, paragraf 182 trestního zákoníku porušení listovního tajemství, tajné nahrávání nebo filmování jakékoliv osoby bez jejího souhlasu, včetně skrytých bezpečnostních kamer instalovaných uvnitř soukromého bytu, je trestným činem podle českého práva. Každé instalované zařízení je posuzováno jako samostatné porušení. Trest až 3 roky odnětí svobody. Sráxa 354 TRZ nebezpečné pronásledování, stalking. Paragraf 354 trestního zákoníku nebezpečné pronásledování. Systematické sledování pohybu osoby po několik dní a na více místech s úmyslem dozoru představuje trestný čin pronásledování včetně případů prováděných najatým soukromým detektivem. Základní trest až 3 roky odnětí svobody, pokud oběť utrpí fyzickou újmu až 8 let. Paragraf 191 TRZ neoprávněné intimní záznamy, paragraf 191a trestního zákoníku neoprávněné intimní záznamy. Pořizování nebo šíření intimních záběrů osoby při pohlavním styku bez jejího výslovného souhlasu je trestným činem bez ohledu na místo pořízení záznamu. Vysílání takových záběrů v televizi nebo jejich nahrávání na internet je kvalifikovaným trestným činem. Trest 6 měsíců až 5 let odnětí svobody. Paragraf 192 TRZ šíření pornografie. Paragraf 192 trestního zákoníku šíření pornografie. Veřejné vysílání nebo nahrávání sexuálních záběrů získaných prostřednictvím skrytých kamer nebo bez souhlasu nahrávaných osob je trestným činem. To platí stejnou měrou pro televizní stanice, online platformy i jednotlivé distributory. Trest až 3 roky odnětí svobody. Paragraf 13 osob občanskoprávní delikt, ochrana osobnosti. Paragraf 13 zákona o ochraně osobních práv občanskoprávní odpovědnost. Jakékoliv úmyslné narušení soukromí obrazu nebo důstojnosti osoby, ať už prostřednictvím skrytého sledování nebo neoprávněného vysílání, zakládá plnou občanskoprávní odpovědnost podle českého práva. Poškozené osoby mohou žalovat o náhradu skutečné škody i morální kompenzaci. Odsouzení v trestním řízení není podmínkou, občanskoprávní nárok je na něm nezávislý.